Už mám dost těch malých krašek. Jo, stojí hodiny před zrcadlem a musíme na ně čekat. Myslím, že je moc brzo na to, aby se malovali. Jsou malí. Lolo, co seš, stará paní? Všechny malí se líčej od narození. Stará paní. Ne, nelíčej, nevěděj jak. Stef, koukej na tuhle novou rtěnku, kterou jsem si koupila. Vypadá dobře na mě? O, je fakt hezká, fakt se mi líbí. A co si myslíš o mídavý palece? Je nová. Jo, koupila jsem ji včera. Nech mě si ji zkusit. Ježiš, už mě nebaví stát a dívat se na ně. Hej, krásky, není moc brzo na to, abyste nosili make-up? Bonjo, ty jsi babička? Ne, nejsem babička. Jenom mě to taky štve. To není vaše věc. Zapomněli jste se zeptat, od kdy jsme se začali malovat. Bonjo, za 30 minut nám začíná hodina, ale ještě furt nemáme na sobě make-up. Musíme se zbavit těch malinkých. Je na čase. Hej, co chceš ty, blonsko? To máš teda odvahu, že jsi nás odstrčila. Malovat si hodinu před zrcadlem je fakt přehnaný. Ten, kdo přijde první, tak má zrcadlo. Jo, řekneme učitelovi Maxovi, že nás odháníte. Pane učiteli Maxi, podívejte, tenisky nás odhánějí ze záchodku. Dobrý den, pane učiteli Maxi, nevěřte těm malým holčičkám. Můj malý tykříku, jsi na mě tak hodnej. Je dobře, že jsme se usmířili. Aha. Chtěl bys mi něco koupit? Na znamení našeho usmíření. Čpoňk. Katy, už jsem to udělal. Tykříku, to je strašně milý. Ale chtěla bych, abys mi koupil něco jinýho. A co bys si chtěla, abych ti přinesl, Katy? Byla bych fakt strašně nadšená, kdybys mi dal tohle. Co? Prsten za 100 000 dolarů? Au, to bolelo, Maxi. Jo, prsten. S takovým malým diamantem. Malý diamant? To je diamant velikosti mý hlavy. No to vidím, Maxi. Seš prostě škrt. Seš lakomý, smradlavý hovínko. Nejsem hovno a nejsem chamtivej, jenom je to fakt drahý. Hovínko. Bable, poslouchej můj rap. Go Shirley, it's your birthday. Co to jako děláš? To napsal 50 Cent, ne ty blbečku. Hej, losři. Jo, zpomalte. Mohli byste být víc opatrný? Sklapni, bable, jinak ti ublížím. Stef, stlač mi to tady, hodně silně. Proč, Milano, nechci ti ublížit. Musíš, udělej to, uvidíš. Au, to bolí. Červený, tak dobrý, jdeme na to. Učiteli Maxi, tenistky si nějak moc dovolujou. Vyhodili nás ze záchoda. A stlačili mi ruku, podívejte. Dobrý nápad, já vím. Děvčata, já mám teďka fakt hodně problémů, musím dodělat ty testy. A to jim ani nevynadáte? Komu vynadat? Tenistkám. Ne holky, dneska fakt nikomu nevynadám. Je to na vás, dobře. Jděte pryč a neotravujte mě. No dobře, vyřídíme si to s nima sami. Neměla jsem obětovávat svoji ruku. Prsten za 100 000 dolarů, no ta se snad zbláznila. Kde mám vzít tolik peněz? Mám vykrást banku? Čáku, co to děláš? Mandy, počítám peníze. Peníze jsou rády počítány. Kruci, zase jsem zapomněl, kde jsem byl. Čáku, počítáš už půl hodiny. Kontroluju výplaty, abych se ujistil, že mě neokrádají. Mandy, víš, na co šetřím? Čáku, mě nezajímá, na co si šetříš. Já ti to řeknu. Šetřím na zbrusu nový Sony PlayStation.
Chceš si se mnou po škole zahrát? Čáku, mám lepší věci na práci. Nechci s tebou po škole hrát PlayStation. Gošari, ty spasí to. Lauro, chceš, abych ti nesl tvoji kabelku? Halku, to je tak sladký, ale zvládnu to sama. Lauro, ty chceš, abych nosil tebe i s tvojí kabelkou? Wow, a nebude to pro tebe těžký? Já? Těžký? Podívej se na ty svaly. Já můžu zvednout tebe i maličkou Angie zároveň. Malou Angie nemusíš nikde zvedat, ale souhlasím, zvedni mě. No, vidíš, jsi lehká jako pírko. Chceš, abych s tebou zatočil? Tak jo. Halku, to stačí. Bojím se, že spadnu. Jenom mě drž ve svých rukou. Super. O, dobrý, mám našetřený na nový PlayStation. Čaku, co to děláš? Ty jsi dostal výplatu? Jo, šetřím si na nový PlayStation. PlayStation, znamená to něco? PlayStation je na nic, není to žádná zábava. Maxi, o čem to mluví, všichni teenageři sní o novým PlayStationu. Čaku, dostal jsi tento měsíc peníze na toaletní papír? Toaletního papíru je dost? Jo, dost. Je pryč, musíme koupit novej, tak mi dej ty peníze, půjdu si ho koupit sám. Maxi, to není fér, a co novej PlayStation? Čaku, chceš chodit po kampusu se špinavým zadkem? Ne. To je ono, tak tady jsme skončili, strážníku Čaku. Člověče, to není ani půlka prstenu. No dobrý, tak já mu to nandám. Ale ven si podívej, hlkne se Lauru. No kruci, ten sportovec je v háji. Má tu drzel vzít za mojí Laurou? Chceš, aby moje žena promluvila s tím sportovcem? To jako vážně? Ať si to s ním vyřídí baseballista, ať dokáže, že není zbavilec. Jo, taku, běž to dokázat. No tak sledujte a učte se, chlapečci. Pak mě štve, když nám říká chlapečci. Hej, holku, nebo jak se vůbec jmenuješ? Co třeba Spider-Man? Holku, schání tě. Lauro, počkej na mě, budeme pokračovat později. Tak co chceš? No já nic, ale na druhou stranu si zahráváš s cizíma holkama, takže moje pálka bude tvoje pálka. Mimochodem, chtěl bych, ať poznáš Boom Boom. Víš co, baseballáku? Vem si tu svoji pálku a narvi si ji do... Není hezké mluvit sprostě? Aj, vedle, možná bych to měl zkusit znovu. Člověče, to je škoda, že se netrefil. Jinak by z Halka teď byl jenom mokrý flek. Ale Halkovi se to nelíbilo, vyšiluje. Prosím, nedělej to, počůrám se. On počůrá sám sebe. Lauro, pojďme se ještě točit. Nic takovýho, jdem se objímat. Slez mojí nohy, baseballisto. Uhni. Denci, běž Halka, trefi do hlavy svým balonem. A ty, Raku, ty jsi to zvoral. Halku, seš velký jako skála. Halku, myslím, že tě zase schání. No co, chlapáku, dostaneš míčem do hlavy. Za to zaplatíš, ty hromotluku. Za Lauru, za Daka a za míč mýho kámoše. Dej si to už konečně zlavit. Jdem. No tak, vypadněte odsud, divobečci. Halku, ty seš takovej hrdina. Znáš takový ty filmy, jak holky líbají svoje hrdiny?
Co to znamená? Teďka jsem tvůj hrdina, malička Lauro. Jo, ochránil jsi mě před těma banditama. Cože? A zasloužím si pusu? Halku, líbáš dobře. Já vím, protože já jsem profík. Sakra, Laura se líbá s Halkem. Zrádkyně, už nemám žádný kámošky. Lidi, dejte nám like, odebírejte náš kanál a zapněte si zvonečky. Čekejte na naše nové epizody.